David je zadá, česká spořitelná startovní číslo 35, tohle to je závodník, který si jede pro stříbrnou medaili. David zadá, tak to vyvíjí, mezi tím a ještě Jano Zeměna, který už bude sami. Pojď, Pavlo, pojď. Dobrý, pojď, Pavli. Pavli, pojď, hezky.
To je dobrý, já už jsem tak nechal, to je v pohodě. Z mistrovství České republiky Pojď, Peťo, pojď. Tuto chvíle tedy je až za Barborou Krůtkovou. Okay.
kategorie žen zůstáváme a v tuto chvíli si představíme čtyři v tuhletu chvíli od pátého místa. Hana Ješková, Jana Čečinkanová, Jitka Škornicová, Karla Štěpánová a Barbora Krůčková. V konečném pořadí dnešního závodu kategorie žen se zpátky přesouváme ke kategorii mužů na mistrovství. Kategorie mužů do 23 let poznala své vítěze. Přesouváme se na mistrovství České republiky kategorie muži elita. Bronzovou medaili na letošním mistrovství České republiky v Bedřichově vybojoval Jan Škarnicl Sram Mita Strek. Druhé místo a stříbrnou medaili mezi kategorií muži elita vybojoval Ondřej Cink Multivatmir na Biking Team. Mistrem České republiky za rok 2016 v kategorii muži elite stává Jaroslav Kulhavý Specialized Racing. Ještě můžou, platí to pro všechny bez výjimky. Jan Masl, Jiří Novák, Jan Škarnicl, Ondřej Cink a Jaroslav Kulhavý. Čeští olympionici, kteří budou připraveni na autokamiádu a to je velká výzva pro vás všechny, tak abyste zůstali i dál. Budeme vyhlašovat v tuto chvíli slava. Zůstáváme v kategorii do 23 let. Budeme vyhlašovat tři nejúspěšnější muže za rok 2016. Třetí místo v porovnání šesti různých závodů vybojoval Jan Reichardt, Česká spořitelna Accolade. Celkových 188 bodů Lukáš Kobes Velosportu Domažlice. Vítězem kategorie mužů do 23 let v součtu závodu Strabag Českého poháru se stává biker Nutrend Specialized Racing Matěj Průdek. Matěj Průdek teď už s úsměvem bude přebírat ceny za celkové. Posouváme se na celkové hodnocení kategorie žen. Třetí, druhé a první místo v celkovém pořadí ženské kategorie Strabag Českého poháru 2016. Kdy třetí místo vybojovala Jitka Škarniclová, Česká spořitelná Accolade. Druhé místo se průběhu celé letošní sezóny dojela bajkerka Kona Cycling Point Karla Štěpánová. Jana Čečinkanová, která navíc získá Dress Develop pro
celkovou vítězku strava českého poháru cross country horských kol. To je ten dres, který je připraven stejně. Výkonné první tři. Stupně vítězů, které ale stojí pevně, a my budeme tuto chvíli představovat tři nejlepší muže v celkovém pořadí kategorie strava českého poháru cross country horských kol. 6 závodů a 3. místo pro Tomáše Paprstku Express CZ Merida Team Kolín. Místo půjde do rukou Express CZ Merida Team Kolín Jan Nesvadba. Biker SRAM Mita Strek Jan Štarnice. Petra Marka, tohle je dres Strabag pro vítěze českého poháru cross country horských kol v kategorii mužů, teď ho získává Jan Štarnice.